A musím říct, že na dnešního hosta jsem se velice těšila, protože jsem zvědavá, co to udělá ve vysílání, když se objeví dva optimisti. Tak. Věční optimisté, <laughs> ano. Jestli to vysílání vůbec bude k poslechu. Bude. Jsem moc ráda, že mým hostem je dnes Herec Petr Štěpánek. Ahoj. Já tě Ahoj, tady vítám. dobrý den všem. Jsi stále věčným optimistou, nebo se občas objeví nějaký ten mráček? N ne, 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 nesmí. Protože Neslít, už jenom to, když se s někým potkám, tak řeknu, on se mě zeptá, jak se máš, nebo jak se máte, a já řeknu, skvěle. A už vidím, že je něco špatně. <laughs> ne, ne, ne. To je můj program životní. A myslíš si, že se tím, s tím člověk rodí? Tím to nevím. Optimistou? Tak to nevím. To si, nepamatuji, dětství, to si nepamatuju. Zdělíš, že bys byl taky stále veselý e, i za facku třeba? No, moc veselý jsem nebyl. <laughs> no. Byl spíš rváč, nebo takový jako... Byl, no, velmi temperamentní. <laughs> Takže smát si se začal až později a doufám, že... Ne, já že jsem se tomu smál zase. <laughs> Výborně, tak já si myslím, že to bude úplně krásně. Za chvilinku začínáme hned po první písničce Blízkých setkání. Pořád si ještě píšeš poznámky do diáře tuškou, aby si mohl gumovat? No, ano, protože těch představení a závazků, kdy mě někdo volá s ročním předstějem, tak je lepší tou tuškou, protože se to mění za pochodu. A teď třeba připravujeme inscenaci pro letní hraní a jenom dát dohromady devět lidí, hmm. takže ta tuška furt, ano, vygumuju znova jiný termín, takže hmm. ta tuška je nejlepší. Takže nejdeš do nemáš elektronický diář. Máš prostě pořád papírový ne, diář každý. Ne. Já dokonce scénáře radši čtu papírově. Protože já se můžu tím pádem vracet, já si tam můžu napsat poznámku. Je, jako ta elektronika je dobrá, ale jenom co potřebuju, víc nechci. Někteří herci se to dokonce učí z telefonu, když jsi na natáčení, výdáš to tam no, taky? No samozřejmě, ty mají telefon a čtou si texty, když to já přinesu vytrženou stránku. A to by si nezvládl. No, nezma, ona je, to, je to pro mě, než to tam hmm. rozklikám, tady ten papír vytáhnu z kapsy a jsem in. Tak pojďme si říct, ale co tady zvládáš, jo? Jako už generace elektroniky. No, to samozřejmě. Se elektroniky, Takže počítač máš. Mám. To zvládáš. SMSky umím, <laughs> maily umím. Fotky umím. <laughs> fotky umím. Co Přišfotit i, i uložit. No, to se ukládá no, samo. A máš třeba fotoaparát a stahnout si třeba do počítače fotky, pak je upravovat. No, upravovat to ne. <laughs> To upravuje Zlatka, ta Aha, si s tím dá tu práci, mě to nebaví. Já to vyfotím, tak to bylo a tak to bude, podle mm -hmm. mě. Ale je to škoda, že ty, když někam jedeš, tak mlátíš ty fotky, je jich množství, ale kdo si je znovu prohlíží? Mm -hmm. Málo kdo. Mm -hmm. A já prostě nebudu Japonec, mm -hmm. který ani neví, kde je a furt jenom fotí. Já se koukám, já mám rád kolorit, to znamená ty lidi, co pijou, co jedí, jak se bavějí. A to prostě, to když někam vlezeš s, s foťákem, ty lidi se zarazí. Když, to, když se s nima bavíš, tak hmm. je to dobrý. Takže si neděláte alba, že by si to vytisknul a nechal si třeba tuto dovolenou někde ve vitríně? Nebo... Teď nám, kdo, já nevím, na nás vypadlo takový mini album. album. Když jsme byli v Indii a jeli jsme na slonech, tak nás nějaký profik vyfotil, takže jsem viděl po dlouhý době, jsem viděl asi pět fotek na slonu. A jak to tebe vlastně tedy vypadá ráno, když si řekne dneska ráno třeba? Jak to vlastně vypadá? Je to teda ta káva? Jsou to ty papírové noviny? Nebo no ty já mám k... nejradši, jo. ano, no samozřejmě. Takže to prodávají pro tebe? Ano, už je nám strašně málo, ale mně se to líbí. Já to mám, to je takový kolorit. A tím, že já, to je jediný projev stáří, mm -hmm. že mám stařeckou nespavost. Mm -hmm. Já i když ve dvě jdu spát, tak se stejně brzo ráno probudím. Ve stejný čas. Dá se říct ve stejný čas. Mm -hmm. A všichni spějí. Mm -hmm. A já si můžu v klidu přečíst SMSky a takovýhle. A vyřizovat věci. věci. A, vyřizovat a ráno věci. patří k tomu káva? Ano, a nebo čaj? Podle. Já mám rád, protože moje máma milovala čaj a dokonce držela tý time. Takže já jsem věděl, takže když o ano, mm. když odpoledne se blížil čaj o páté, tak jsem věděl, že máma si dělá čaj, takže jsem ji navštívil. Mm, mám... A ona mě to naučila. Uhum, uhum. Ale já piju černý kvalitní velice to silný. Tožm žádný sáčky? Sám, vůbec ne. to je uhum. odpad, kecesa. Sáčky. <laughs> sáčky. To je prostě tomu být sypaný čaj. Já piju indický čaj. Uhum. A už S jsem na to zvyklý. Sladíš medem nebo vůbec ničím. Mléko vůbec Nic. ne. Ne, jako. to je zase anglický způsob. Uhum. Ne, černý čaj. A tedy a jídlo k tomu? Jídlo to je později. To je později, takže to začíná úplně takhle. To je takhle, jako... To mm. já nevím. A podle toho, co v té lednici najdu. <laughs> co tam zbylo od noci? No, no tak. <laughs> Těch dvou tam bývají bej, věci. My se s Petrem Štěpánkem nemůžeme nedotknout ordinace. A já se přiznám, že když jsem si tě takzvaně googlila, včera jsem se připravovala. To já vím, co znamená. Se, ano, jo, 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 jsem si říkal, že jsi moderní vlastně. Že jsem napsala Petr Štěpánek ordinace a vyjelo mi asi 50 doktorů. Mudr Petr Štěpánek, tak jsem musela zadat něco blížšího, co jak si myslím. Ale jak dlouho ho vůbec natáčíš, ten seriál? Jak dlouho tam se No, já Zlatka si dělá teda nějakou takovou evidenci. evidenci. Ta je tam snad 17. rok. Hmm. Já jsem tam samozřejmě míň, ale je to fenomén, který prostě já, já tomu rozumím a nerozumím. Protože je to soukromá stanice, tak soukromá stanice, když se na to lidi nekoukají, ruší pořad. Hmm. Ten náš pořád pořád běží, hmm. sice na voju, hmm. ale pořád mě chytají lidi, že se na to dívají. Hmm. A je to trošku, ty jsi to určitě hmm. taky zažila, když hmm. tam byla. Hmm. To je takový spíš rodinný podnik. Je, no. Všichni se znají, už jako ty generace se dokonce vyměnily, teď je tam hodně mladých herců, ale všichni, jak pozoruju, jsou tam šťastní. A já si myslím, že to i musí jako v tom výsledku být. Jak vy jste se posunuli, jako vy jako pár vlastně, vy jste se tam jako a, sobě dostali. Ano, a my jsme se posunuli. Pak posun... jste to využili i v tom životě. Pak jsme to <laughs> malinko prolnuli do toho svého osobního života, <laughs> ale no tak já už jsem dneska profesor, jsem ředitelem celý té nemocnice, mm -hmm. ta je privatizovaná a dokonce teď v poslední době tam začínáme dělat operace, které neumějí, myslím jenom ve Švýcarech mm -hmm. a to je, to jsou prenatální operace, což je nenarozené dítě ano. a to teď tam začíná být jako takový hlavní prout. No a teď a ve vztahu se Zlatkou? No, Měli jste krizičky, doufám. Krizičky ne? tam jsou jako drobný pořád, ale to jsou takový spíš, oni nás tam mají možná tak, jako, jak se říká, na semeno, nebo <laughs> <laughs> jo, jakože to je prostě Vůni nás tam mají jako barvičku těch nejstarších. Já myslím, že já jsem tam doajen. <laughs> a když jsi říkal, že Zlatka si dělá evidenci, to znamená, že vy jste spolu doma, ráno snídáte, pak jdete spolu i točit, pak zase jdete spolu domů. No, spolu vlastně to takhle. My, se, my hledáme v Diáři, kdy se potkáme. Protože my máme tolik aktivit i jiných. a jako spolu hrajete i v divadle? To hrajeme spolu v divadle, ale to se domluvíme, v kolik se sejdeme v divadle. Protože samozřejmě člověk dělá, dabuje, hraje jinde, nejenom ve studiu dva. Zlatka tam má taky, ta hlídá děti, teda vnoučata, ne děti. A jako je, ty činnosti za ten den je tolik, že večer, když se sejdeme, to je nádhera. Hmm. Otevřeme lahvičku a je nám dobře. K se určitě dostaneme, ale jenom ještě k tomu optimismu, o kterém jsme vlastně, u kterého jsme začali. Když se prohlásilo a řeklo se, že ordinace končí, jak jste to brali se Zlatkou? Protože přece ta fáze jedna byla, pak teprve se řeklo, půjdete to na vojo. No, myslím si, že to byl dost velký šok. Myslím ale pro všechny, hmm. protože to přišlo jako blesk z čistého nebe. Najednou se to objevilo, No, každý musí počítat s tím, že skončí. Ale že to skončí celý, s tím hmm. asi z, z toho týmu nepočítal nikdo. Hmm. Pak jsme se dozvěděli samozřejmě tu hezkou novinku, že po určité době, myslím po půl roce nebo tři čtvrtě roce, jsme se vrátili teda na to vojo. Já ho teda zatím ještě nemám. <laughs> a, že se ale... na sebe vůbec nedívám. Ne, já se dívám, jako někdy se podívám, ale to je, sama dobře víš, to se točí v takovém tempu, mm -hmm. že tam není ani čas se na sebe tolik dívat, ale kdo to pomlouvá, mm -hmm. tak vždycky říkám kolegům zkusit to mm -hmm. a tam pochopíš, o co jde tam vydrží jenom ty nejsilnější. Je to prostě disciplína úplně ano. Je, jako jako každá vlastně jiná je velmi těžká. To samozřejmě mohu potvrdit. S Petrem Štěpánkem zavítáme do divadla, protože tam seš asi nejvíc Dalo by se to tak říct, že nebo jsi tam, jsi takový kovaný divadelní herec. Ano, já bez divadla nemůžu být tak. Ano, ty jsi spolupracoval a dále budeš spolupracovat s Ondřejem Sokolem, to k tomu se ještě dostaneme, ale když jsme si o tom povídali před písničkou, tak jsem zmínila i činoherní klub a ty jsi říkala že máš nějakou báječnou <laughs> historiku s činoherním klubem a tvým tatím. No, to je doopravdy krásná, <laughs> protože táta je, svého času hrál ve všech Dostojevských, který vůbec jsou možný, ve Vinohradském divadle. Takže byl jakoby slavnou osobou. A když se hrál v činoherním klubu před x lety zločin a trest, tak tátu pozvali, aby se přišel podívat, jak oni. A bylo to slavné představení. Mm -hmm. Který už hráli teda. Už, který už, to... už, hráli, samozřejmě. A táta mě říká, byl jsem doma, pojď mě doprovodit, mě se nějak jako nohy mě zloběj. Takže jsem s ním šel, teď nás tam vítali nahoře, posadili tátu do první zady yeah. a začalo představení. A táta měl strašný zlozvyk. Když se mu něco nelíbilo, tak si začal pohvizdovat. Dívalme. A teď to představení začlo, a oni hráli takzvaně, jak tehdy se hrálo na půl pusy a tak těše, aby to herectví vylezlo. Mm -hmm. Ten činoherní klub to dovoluje ano, v podstatě, ale je to takový menší. Jo, prostor. Ale po deseti minutách najednou slyším S -s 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 -s. A říkám si, a sakra. A ty se seděl jinde? Ne vedle něj. Vedle něj v té první řadě. A najednou do toho hrobového hereckého ticha ten táta říkal: Proč mluvěj tak pomalu a tiše? A byl konec. Ježíc, a co se stalo potom? Nic, šli jsme o pauze domů. No, tak to teda myslím, že místní herci museli být asi rádi. No, já, a bez tak, nervů to dohráli. Tak ona, když v divadle neslyšíš, tak to i já. Jsem nervózní, jako co říkají. Mm -hmm. To je třeba problém českého filmu. Mm -hmm. jako já... A tam to ten zvukař ale trošku vyjede. tak no, Já jako zvukař bych říkal, hele, malinko přidejte. Mm -hmm. Ten mikroport už to potom nevezme. No. No. Ale ty máš mimochodem zkušenosti veliký z velikánského divadla, nebo z velkého prostoru, ano. opravdu velikého národního divadla a i jiných samozřejmě scén, ale i potom právě z těch úplně nejmenších, jako je například Ungeld nebo vlastně ten činerní Tak kde se cítíš víc doma? Kde tě to víc naplňuje? To je velice těžká hmm. otázka, ale na ní se dá odpovědět jak, co, jak s kým. Hmm. A já musím říct, že miluju velký prostor, kde můžeš udělat gesto, kde v národním divadle, když chceš udělat trošku jako radost, musíš udělat krok dopředu, aby si toho někdo všiml. Ale když potom hráješ na té scéně, kde je v hledišti 80 lidí, tak i to, že teď na mě mrkáš, je vidět. Hmm. A je to spíš filmový, kamerový herectví, kde nemůžeš tolik do, se do toho opřít. A mě to baví jako proměnlivě. Kombinovat. No, kombinovat. Hmm. A některé hry potřebují to intimčo, a některý potřebují prostě ten velký prostor. Hmm, protože zase ta veliká scéna možná nedovoluje úplně to niterný, tam, když by si něco takového jako zahrál, tak to nikdo ve třetí řadě neuvidí. Ano, například ano. V tom jo, ale je to prostě nádherný, že s tím takhle můžeš pracovat, je to trochu jako teď máme mezi sebou mikrofon, ale ten mikrofon bere absolutně všecko. A hraní na mikrofon je nádherná disciplína. Mhm, krásná, ale my si ještě na chvilinku tady, si dovolí, zůstaneme v divadle, protože tebe čeká krásné zkoušení, už jsme to nakousli, tak se dozvíme trošku víc. Petr Štěpárek je mým dnešním hostem. Dlouho nakousnuté téma, nové inscenace, nového zkoušení ve studiu 2 s hercem Petrem Štěpánkem, tak o co půjde, co to je? No je to nádherná hra, která se jmenuje Bezroucha. Hmm. A je to z našeho divadelního prostředí kongeniálně napsaný. Je to ale těžký, jako hmm. doopravdy. To je jedna z nejtěžších her, protože to je matematika, to není takzvaně to umění prožívání, i když to je samozřejmě, že to tam musí být, ale tam, když se nezavřou dobře dveře, a neotevřou další, tak celá hra půjde do kytek. A to... těším se na to, ale bude to těžký zkoušení. Mm -hmm. Ale myslím si, že ta parta, která se rýsuje, že to bude hrát, tak to bude skvělý. Předpokládám, že ty budeš hrát toho ukřičeného režiséra? Ano. <laughs> Odhadla jsem to. <laughs> Uvažoval jsem o tom alkoholikovi, <laughs> <laughs> protože ten to taky není za, nezajímavý. No. Takže ale toho ukřičeného režiséra, furt nevím, jak to budeme dělat, jestli budu v hledišti nebo v Většinou, kde. To, tak bývá. No, no, Většinou tak, to tak bývá. No tak kam jinam. Kam s ním. No, ano, kři... Abych mohl křičet na to jeviště. Takže si tě možná diváci už v podstatě uvidí jenom tvá záda. Ano. A dokonce budu překážet některým, asi. Určitě, ale takže první schůzka ještě například s režisérem Ondřejem Sokolem ještě neproběhla, neřekl vám vidinu svoji vizi? Jako... No, od ledna hledáme termín, kdybychom se předem mohli sejít. Ale díky tomu, že většina, nebo Všichni jsou velmi vytížený jako kolegové, tak vždycky se objeví termín napíšu tuškou a gumuju. Já, to je ono. Já předpokládám, že tam zlata bude taky. Ano. Takže budete zkoušet spolu. Ano, ano. Takže budeme zase spolu. Zase to bychom měli zdůraznit, že budete zase spolu, budete si o tom povídat. Řešíte takhle divadlo spolu, když sedíte doma pořád, že si večer sednete a po celém tom dnu, i když ho třeba strávíte celý spolu, i třeba na natáčení, když to tak vyjde, takhle. potom třeba v divadle, tak jestli si i o tom divadle, i třeba jiném divadle. Je. To je správná otázka. Tam bych rozlišil buď to ty inscenace nebo tu práci, kterou děláme spolu, tam jsme velmi kritický, když se něco povede, když se něco nepovede. Ale nejhorší je, když mluvíme o jiných představeních, které jsme třeba navštívili. navštívili. Protože já mám vždycky strach, že se mně to nebude líbit. A nejhorší je, když vidíš. Ty jsi optimista, ty musíš jít s tím, jim, že se ti to bude ano, líbit. Ano, já tam jdu takhle, ale potom ten výsledek třeba. A jak to máš sdělit těm svým kolegům. kamarádům, kolegům? Jakože to není zrovna to nejlepší. Ale v poslední době jsem spokojený, protože to opravdu. Třeba Zlatka hraje krásnou věc, bez mě, pozor, mm -hmm. to jsou tři grácie Uma kartu. A to je od je taky, tak a je to tak dvě. rozkošný. A tak jako o nás, o té generaci, kterou jsme si prožili, tak. To je třeba krásným představení, ale jinak mluvíme furt po nějakým... Já vím, že spolu samozřejmě hrajete i jenom ve dvou, ale čtete třeba další hry, pořád jako se pídíte po tom, co byste si ještě chtěli zahrát spolu, nebo... Já se Nec přiznám, že já tolik ne, protože já jsem z generace herců, co přijde, přijde, co nepřijde, není. A z rodu toho nebylo by špatný, kdyby... Tak to už se člověk trápí, uh -huh. protože si říká, já bych třeba tohle rád hrál. Ne, já řeším vždycky to, co přichází. Uh -huh. To, co. Já mám trošku, já nevím, jestli to ví, žába má třeba nádherný oči v tom, že vidí jenom to, co chce. Uh -huh. My třeba, když se na sebe díváme, tak vidíme periferně celou tu místnost. Žába vidí jenom to, tu svoji kořist, dejme tomu. Uh -huh. Jo? A takhle já se na to dívám, protože mě minulo hodně rolí, ale zase přistály nový role, takže... Ale Zlatka ta uh -huh. ráda hledá. Mm -hmm. Tak hledá ráda. Jak, jaký typ zkoušení máš rád, protože například pan Krejča zkoušel 12 hodin denně, to nebylo vůbec jako neobvyklá věc, neobvyklý čas. Myslíš si, že to má ještě smysl, nebo, nebo je potřeba si vždycky po těch 4 hodinách nějakým způsobem odpočinout? A, mm -hmm. a, protože třeba muzikály se takhle zkouší dlouho, ale tam k tomu je samozřejmě i ten zpěv, tanec a tak dále, je to dvoufázové zkoušení. Ale jestli má smysl tomu věnovat tolik času denně? Já budu velmi upřímný, ne. Buď to ten režisér je připravený, ví přesně, co chce a na to nepotřebuje 12 hodin, protože jestli má proti sobě profiky a obsadil si je, tak musí počítat s tím, že to udělají. A já vím, a to je známý už několik, možná desítek, stovek let, že ten herec, vydrží maximálně v té největší intenzitě dvě hodiny. Víc ne. Protože pak už něco děláš mechanicky, pak už je to, začneš být utahaná. Jako buď to dělat na plný pecky, ale já nemám rád, když režisér hledá. Hmm. Jako uděláme to dneska takhle. Ne, uděláme to jinak. Hmm, hmm, hmm. Ne, ne. Ten tvár by měl mít připravený. On má když na to si být třeba herec času. nesouhlasí. I když nesouhlasím. Jako já mu můžu nabídnout. On to může buď to zamítnout, anebo přijmout. Ale mezi tím nic není. Já rád pracuju. Jo, jako. Čas je doopravdy, čas je moc drahý. Tak já doufám, že budete krásně pracovat a samozřejmě, no, myslím, musíme. kolem se toho nebojím. A s Petrem Čepánkem si povídám právě v tuto chvíli a stále budu až do 12. hodiny. My si stále vyprávíme <laughs> mezi, mezi, vstupy, tak nám to... To opustují. nás to ruší. Ale... <laughs> <Ty> písničky. <laughs> písničky. Já bych se ale s tebou ještě ráda dostala k takové zajímavé oblasti, která není úplně o tobě taková známá. Zřejmá, že ty jsi závodně dělal atletiku, je to ano. Pravda? Mládí. Ano. Čemu jsi se věnoval? Já Která jsem skákal do vejšky a krom toho jsem házel o štěpem. To je přes tu tyč na, do vejšky? Ne, ne, rovnou. Je rovnou <laughs> skok do výšky. Takže běžím, odrazím, běžím se. odrazím se a přes laťku se musím dostat. No a kolik si toho skočil? Já jsem byl dokonce tak úspěšný, protože my jsme byli taková škola, já chodil do ostrovní, myslím teda do té základky, a tam byly nějaký... Přebory nebo co. A já jsem skákal jako přes překážku, mm. to víš, jak se skáču, no ano, tak jako rovnou. No, no. Jsem skočil 150 cm a to mě bylo necelých 15 let, takže oni mě okamžitě zlanařili. Mm. A začal jsem skákat, do toho já dělal gymnastiku, do toho jsem jezdil závodně vodu. Do toho jsem hrál volejbal, jo, prostě já byl, A jak tak, se to všechno závodně dá zvládnout. No, dá. v té době to šlo. Protože dnešní doba nepřeje dětem, protože nemají hřiště, mají jenom pískoviště, teda jako ty malinkatý, ale my jsme třeba teď jsem jel tramvají přes Klárov a tam je teď park a všechno, ale za mě tam bylo normálně volejbalové hřiště. Takže my jsme si mohli natáhnout síť, aniž by jsme byli takzvaně v nějakém klubu. klubu. Hmm. A hráli jsme si volejbal. A mě třeba gymnastika obrovsky bavila. Hmm. Ta byla ještě teda na fakultě potom, takže já jsem se tam vyřádil, ale do vysoké školy jsem sportoval velice aktivně. Ale jakmile si šla na damu, kde toho pohybu bylo víc než herectví, tak jsem musel s tím skončit. Teda. A stal se s tebe kavarenský povoleč. To ne, to, to ještě ne, i když já teda ten výraz moc rád nemám, ne, ale my jsme do kavárny moc nechodili, protože to bylo spíš pro starší lidi. My jsme spíš vymetali ty vinárničky. Uhum. A který ten sport tě bavil nejvíc z těch všech? To je, je to těžký, protože jsou letní sporty a zimní sporty. Ono, když třeba teď máš období zimy a my jsme prostě furt bruslili. My jsme furt hráli hokej. Nemusel to být vrcholný uhum. sport, ale Jo, to mě připomnělo. Svého času divadla dávali dohromady takový mančafty, takže jsme hráli třeba proti novinářům, Hrálo, hráli, hrál výběr herců z Prahy. Z, z různých divadel. No, jenže po každém tom vlastně mančaftu, nebo le, ne, mači většinou tři nebo čtyři divadla nehrály, protože ty zranění byly dost veliký. Takže pak jsme měli zákaz, že jo? A ono, tomu se musíš věnovat, jako, ona to je legrace, ale jakmile někdo na tebe šahne, no tak se to vrátí a už z toho je prostě, a to lidi milujou, že jo? Takže sport je výborná věc. A zůstalo ti to potom do těch let budoucích? Jako věnoval jsi se potom třeba jenom rekreačně nějakému nevím, fotbalu nebo občas nějakému prostě sportu. No, no tak když jsem viděl míč, tak jsem samozřejmě začal vlastně. kopat, ale... A když jedete se Zlatkou někam na dovolenou, tak je to spíš právě taková ta aktivní dovolená, že někde lezete, chodíte... Chodíme, ale leze, nelezeme. To jako... Já mám trošku strach, jako ne z vejšek, ale že se něco může hmm. stát, to už jako, jako věku už na to máme hmm. spíš chodit, ale aktivně chodit. Aktivně. Chodím, ne, že to není to ležící doma. No, a já, třeba velice často i dneska chodím po parazé pěšky protože... Vzajemný, jako, no, pohyb. ale hlavně vemeš auto a jezdil bych tady, já nevím, půl hodiny kolem Vinohradského rozhlasu, hmm. než někde najdeš místo. Hmm, určitě. A je to nejpřirozenější pohyb, takže ho doporučuji všichni. Ano. když jste se Zlatkou na dovolené, ty jsi zmínil Indii, kde se vám líbilo jako nejvíc, nebo co bys nám jako posluchačům doporučil? To je... Takovým. Zase to je trošku jako to divadlo. Každá ta země má něco, Každá ta země potřebuje jinou přípravu, ale to, že de facto až po té revoluci člověk mohl začít cestovat a poznávat, tak my to teď pracně, pracně, doopravdy pracně doháníme. Takže už teď, třeba teď, my máme začátek března, ale já už vím, že pojedeme v listopadu. Pojedeme, protože my si musíme mm -hmm. udělat místo na to, volno. A my jsme se rozhodli, což se mně zdá naprosto optimální, dokávat, ještě ta síla trochu je, tak jezdíme dál. Mm -hmm. A až ty síly bude měnit, no tak budeme se blížit, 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 až možná zůstaneme někde v té kavárně. Ale abych já něco jako Spíš preferoval... Jaký styl tý dovolený respektive... To je tý... rozmanitý, to musí poznávací být. Záležitý. Poznávací zájem. Mm -hmm. Ale to, že jsme teď, a je to nedávno, jsme se vrátili z Chile, mm. kde jsme dokonce mohli letět na prostě velikonoční ostrov, mm. který je tak neuvěřitelný. To je taková magie... Která na člověka jako dosáhne, že prostě vidět ty sochy, vidět ten ostrov, vidět tu přírodu, vidět, jak, se, jak tam lidi žijou, co, to je prostě zatím aspoň teď jako to poslední nejvíc, co mm -hmm. může být, protože málo kdo si třeba uvědomí, že ze Santiago de Chile. Letět na velikonoční ostrov je skoro 6 hodin. Každý a? si myslí, že to je blízko no, no. ne, Ale to je a ty sochy, ty muhy, které jsou 10 metrů vysoký, vážejí stovky tun. A teď ty je vidíš, a říkáš hmm. si to není možné, jak to, že se z toho tam, co se stesali, jak se mohli dostat tolik kilometrů. Já, já tvrdím mimozemšťani. To není možné. <laughs> a je to. A je to. Proto, ne, to neuděláš. Dnešní technika by měla s tím strašnou potíž. Ale jak se tam dostali? Ten náš inženýr Pavel Pavel posunul jednu tu sochu o 20 metrů, ale... Jo, de facto ji trošku poničil, mm -hmm. protože ji rozkejval, jako se kejvaly popelnice. Ale jak zá, hmm. Zázrak. No, jsou to prostě zázraky. E, ty, když si dneska přišel, tak ti volala Zlatka. mocí Moc jí od nás pozdravuj. Ale měla takové zvláštní zvonění. A já jsem si říkala, jestli zvoní tak jenom ona. a nebo jestli si tak zvoní jako všichni. Ano. A já musím posluchačům prozradit, že to byla písnička nebo znělka z Pata Amata, z pohádky Pat a Mat. Ta, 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 ta. Ano, přesně, přesně. Znamená to, že jste kutilové, což jste. Ano, my jsme si vlastně nej, nejvíc porozuměli na začátku, protože jsme se bavili o vrtačkách. Je to neuvěřitelné, že tato krásná žena ví, co to je vrtačka, ví, vrtačka. A, a, ještě k tomu aku. Příkladová. no, ty víš taky. No a tím, že oba dva jsme kutilové a oba dva jsme de facto prošli ten svůj život tím, že smusela všecko, ne všecko, ale 90% domácích prací, myslím, údržba musel si poradit. Mm. A tak to vzniklo pat a mat a pak najednou nám syn Zlatky nahrál tuhle znělku, takže ta znělka funguje. <laughs> Je to krásný, když se to ozvalo u výtahu. Petře, já ti moc děkuji, přeju ti hodně štěstí, samozřejmě vám oběma, a by vám premiéra v létě hezky vyšla a jsem moc ráda, že jsi přišel. Bylo to krásné a optimistické. Já jsem rád, že jsme <laughs> si mohli takhle popovídat, ale škoda, že jste neslyšeli to mezi. <laughs> <laughs> no, to nahrajeme a možná to na internet dáme. Měj se moc hezky děkuji. děkuji všem. Mým hostem byl herec Petr Štěpánek a zítra se můžete těšit v Radio Café Věnohrad Vinohradská 12, si pozvala herečku Alenu Mihulovou. Mějte se krásně, nashledanou. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.